Co s tím má tedy společného beletrie? To je velmi zajímavá otázka. Ono to souvisí s tím, že v současné literatuře se setkáváme s určitými tendencemi, které se projevují v tvorbě některých současných autorů, kdy tito autoři vnímají možnost, kdy beletrie může nějakým způsobem zasáhnout do života společnosti a otevřít přinejmenším debatu. Protože když si vezmeme tvorbu literární, tak autor, který píše literární dílo, například román, tak v tom díle reflektuje skutečnost. Podává jakýsi obraz té společnosti. Ale celá řada současných autorů vnímá tuto skutečnost i jako příležitost k tomu zapojit se do nějakých širších literárních debat a diskuzí, které mohou vlastně se přenést i do toho veřejného života, do té veřejné diskuze celospolečenské. Není tedy jenom cílem těch autorů nás pobavit, ale sledují i něco jiného? Když se budeme bavit o tématu násilí v literatuře, tak bude hodně záležet na tom, jestli je to literatura draková, která sleduje jiné cíle, než je tomu v případě děl s literárními ambicemi, uměleckými ambicemi, protože v tomto případě samozřejmě těm autorům nejde pouze o to vyvést nás z nějaké emoční rovnováhy nebo jenom primárně zapůsobit na naše pocity a vyvolat v nás děs, hrůzu, ale snahou těchto autorů je přivést nás také k reflexi, k zamýšlení, abychom se nad určitými tématy dále zamýšleli, abychom se jimi zabývali. To je totiž první krok, který člověka může vyburcovat nebo přimět k nějaké reakci nebo k nějaké změně chování. Cílem autora tedy není ve mně vyvolat emoce? Není to rozhodně tím primárním cílem, ale je to prostředek k tomu, aby věnoval pozornost danému tématu, na které se autor snaží upozornit. Pokud se ovšem nebavíme o literárním žánru hororu, který si čtenář vědomě vybere, ale o takových dílech se tu teď nebavíme. Ano, přesně tak. Právě v tomto kurzu se zaměříme na díla současných autorů, jako například Roberta Bolaňa nebo Camus Gutier, a na jejich tvorbě, na jejich konkrétních románech si ukážeme, jakým způsobem lze přistupovat k tématu násilí, jakým způsobem jej lze vnímat v rámci těch jednotlivých děl, jak je lze analyzovat, jak je lze interpretovat a jak můžeme k těmto tématům kriticky přistupovat.